No, byli jsme s Aliošou jako průzkumníci, takový předvoj té naší kompanie. No a co se nestalo? Spadly na nás nějaký šutráky, zavalilo nás to, potopili jsme se. Mě tady nějaká kočena zachránila a někam zmizela. Takže jsou tady sám, nicméně změnilo se nádherně to prostředí. Vypadá to, já nevím, jestli je to léto nebo podzim, jo, protože padá listí. Takže jsme v podzimu a pojďme se podívat teda, co tady. A hele, zbraň. No, takže máme takovej luk, nebo co to je. A máme do toho nějaký šípy, jeden. Aha, tak to není moc. Tady koukám pionier. Instruktor serii. 2 hodiny držel cestu proti 30 nájezdníkům. No, tak to teda byl jako... To byl teda kabrňák. Tak. Takže vezmeme si zapalovač, ne? Tady se bude asi hodit. Ježíš, mám kote. Stará telka, kladívko. Čerta starýho, co... Tady už dlouho nikdo nebyl. Toto beru, lednička. Tady nic. Tady je pěkný plagátek, opravdu. No co toto je? Za místo. Tak. To mám nabitý? Nemám. A neměl bych si to? Ne. Já totiž vůbec nic nemám. Marodéři. To samé se stane vám všem. No, je to jako výborný. Výborný. Fakt jako pozbuzující. Tak se podíváme, co tady máme. Nějaký zase drobnost. Násilník. Takže vzali jsme si, kolik máme. Už máme 3 šípy, jo. Jo, to můžu... Kolik je hodin? 17.52. Čerta starýho, co to bylo? Buď jsem teda... To bylo to, že jsem já do toho... Her nice, no co to tady je? Borec se kouká. Drancovník. Ty bláho, no tak... To je jako ostřejší tady. Počkej, tady je další, takže už mám 6, výborný. Jo. No, napínavý to je teda řádně. Tak jdeme. Tak. Ty vole, co to bylo? Ty bláho. Počkej, tady něco je. Co se tady děje, kamo? Já bych tě i zachránil, můžu tě nějak zachránit. The fuckers tied me up so tight. I owe you a big one, and I'll never forget this, I swear. Nikdy to nezapomeneš. These forest fuckers just left me here for the wolves. Takže toto si vezmu. I don't seem to recognize you. Which barrack are you from? You should have some nice gear. In any case, don't go there alone. I tried, and, well, you know what happened. Ah, these bitches hiding like fucking lizards. I found a way in and was going back already when the fuckers jumped me. Fuck. Fuck. Both legs went to sleep. Can't even move now. I'll wait here till they wake up and go bring the boys. We have a good chance to get a drop on them forest fuckers now. We'll tear them apart like fucking rags.
Just look, man. Tell me, which barrack are you from after all? I thought I knew everything. Ty, já nemám čas už na to tvoje vykecávání. Já si beru toto, já jsem myslel, že mě něco řekneš zajímavějšího. Není záč, není záč. Není záč, kamaráde. Pera, teď jsem se lekl. Tak, co je tady? Tady je... Tak akorát kulový. Je tady toto. A... Mrknu s... Hele, hele, co tam je? Tyjo, to je zajíček, nebo co? Fakt jako. Výborný, tak ten to dostal, tyjo. Tady něco je, čerta, fakt že jo? Jo, kolik už mám těch? 11, no. Tady mám dokonce patrony do pistole. Nebo do nějaké pušky. No, a co dál? Jo. Počkej. Jo. A nic, já se asi vrátím tam zpátky. Nebo co to tady je? Já chci vidět ještě. Určitě tady. Ty nemáš nic u sebe. Ty blaho, co toto je za ostrov. Já jako bych možná jako aj rád počkal, až bude tma. Že kolik je? 18.48. Ty nic nemáš. Co tady hošivý? Ty taky nic nemáš. Tady taky zasnu. Ale jinak tady vůbec nic nevidím. Jako jasu. Tady je nějaký barák, nebo co to je? Jo, to je tady to, odkud já jsem přišel. Aha. Jo, takže tady já jsem to tam přes toho zachránce, co jsem ho zachránil, jsem to jako obešel. OK. Tady je značka pozor děti. Není tam nikdo? Tady si vezmu toto. No, OK. Není tady nic ve schránce? Ne. Tady koukám starý auta. Ježišmarja, tady je další jako pionýr. A pionýrka. No tady nekecej. Soudruh Lenin. No čerta starý, fakt že jo. A to vím, že panu Leninovi se dá ustřelit hlava. No, tak to je pan Lenin. No, dobro. Takže to máme. Myslím si, že jsme si to vyhráli a teďka je co tady? Nikdo tady není? To je biblioteka. Knihovna. Richtig, tyjo, to je fakt jako... No toto je totiž... O to ani nejde, ale víš, co to je? Hele. Filtr. To je totiž škola.
No čerta starý, fakt že jo. Tady je další ta. Tady je nějaký projektor. Tady knížky, fotky, pionýři. Tady mají tabulu na Richtig, fakt že jo. Tady mají nějaký učebnice. Tyjo, fakt že jo. Hele, hele, co tady bylo? Dobro. Tak, no co tady? Jo, tady je dál něco. Jo, tam to byla totiž klučičí část. A toto je holčičí, tam se kluci učili střílet. A tady holky si hrály s panenkama. Někdo jde? Někdo jde? Nebo aspoň jsem slyšel hlasy. Rychle tady toto zasnout. Kolik je 19:40? Já to bych chtěl, aby se udělala tma, no by se mi asi šlo líp jako v té tmě. Podívám se ještě tady. Hele, hele, to se. Fakt někoho slyším, tyjo. Někdo tam je. Kdo? Tady se nedá jít. Do tohoto baráku se nikudy nedá jít. Tady jsou ti pionýři. Co tudy? Tady ne. Tady dívej se, tady se někde dá jít. Ale nikde. To je ta cesta, po které jsem přišel, jo. To je ta cesta, po které jsem přišel. Pomalu se stmívá. Kolik je? 19:57. Mistr Lenin. No tak nic, půjdu tady dál. Není tady... Ne, tady nic není. Ježišmarja. Avast, stop right there. It's the brethren of the coaster. Take another step and we run a rig on you. Aye, another step and you die. Yeah, so beat it, you scallywag. If you know what's good for your ground-loving ass. Even one of you drifters we caught today is too much. Aye, be a good doggy and get lost. Jo, takže tady se toto byli ti kumpáni. Dobrý, kluci. Kluci, nebuďte takový... Dívej se. Nebuďte takový jako... nelidové. Tak, jedna věc je, zasnu toto. Co tady je? No to bylo nějaký tady jako... Tam, tady byla nějaká škola nebo něco, protože tady jsou všude ty hračky, všude ty... školní věci. No, ale toto nevypadá moc na žáky, no, tak já nevím, jestli to byli učitelé. Nevím, nevím, no, těžko říct, jako. No, a teď mě tady ještě chodí o muchy potom. Tak. Ryc do brku. Co tady je? Ukáž, posvíť si. Nějaká nástěnka. No.
Ale, pastička, dívej se. Teda pastička, jako plašítko. Plašítko. No. A hele, a tady je kazeťáček, takže tady se něco dozvíme. Dobře, takže jako určitě jste si všimli, podíval jsem se na mapu. Takže toto je mapa, my jdeme určitě nahoru na ten most. Nahoře ve středu je most, tam jdeme. A tady zjistit, co se stalo s Aljošou. To byl vlastně ten můj kumpán, co se mnou v tom vlaku. A s tím teda nevím, co se stalo, takže to je momentálně úkol zjistit, co se s ním stalo. Toto není on? Ne, není. Ne, to nebyl on. Tak, co tady? Tady nic nevidím, ale nicméně tady bylo ještě ta cesta dolů. A ric do brku, had. Dej si masku, ale Artyomku. Tak, toto si beru. Tak. Co tady je? Ryz do brku, co to tady je? To jsou nějaký sprchy nebo co? No ale to je teda humus. Čerta starýho. A hele. Tak pojď ty svíňo. Dostala to přímo do hlavy, ne? A co tady jako? Počkej. Co toto je? A toto já už jsem měl, neměl? Každopádně. Ty jsi tady pěkně posazený, kamaráde. Hele, tady je nějaká šipka. Kolik jich mám? 16. No tak, jako, jestli to mám projít potichu, tak 16 šipek je až moc, ne? Nic, jdu odsuď. Sundat masku, je 21.08. Což na to znám parádní básničku 08 Políp prdel kosům. A co je tady? Tak. Takže tady. Tady něco je. Very nice.
Look, I've been thinking about asking all. Tam někdo mluvil. To jednoznačně. Tak. Hop. Well, none of this stuff helps. The bandits have been seen in the village again. Plus, our guys got adrifted today. Ty vole, takže tady jsou nějací klučáci. Ty vole. Tady mám můžu někam projít? Nejsem si úplně jistý. Počkej, počkej, kamaráde. Já jsem tady, mám přišel. Co je toto, vole? Odkud to vede? Takže tady se dá vyšplhat někde nahoru. To jsem asi přehlídl. Tady. Jo, fakt, že jo. Tady. Takhle. Tak tady. Takže fakt, že jsem se dostal někde. Ty jo, na střechu. Ty vole, to mě trošku ranilo. Mám to. To jsem přehlídl, ty jo. Tak si dej injekci, já to tady nebudu chud. Hele, co je toto? Tak počkej. Jo, ale toto je trošku jiná liga. Dívej se. Tak, takže tady. A to mě teda někam zaveze, no tak se svezu, ne? Tak. Tady je jedno. Co je tady? Tady je druhý. Ric do brku. Pytla. Tam někdo byl, vole. Jo, prdy, jo. Hele. Klasika, ne? To tady nebude asi jen tak jako pro srandu králíkům. Na co vy tady čekáte, hoši, vole? A vy jste tady tři. Ty vole. Ty vole, no tak si děláte prdel. A jako co a? Tohoto omráčím. Toto je jako... Toto je trošku, vezmu toho ty náhradní díly. Jak to jako s váma udělám, tak to mám, vole, jedno druhýho říznout. Toto odstříhnu.
A já tam asi nechám, ne? Na to kašlu. Co bych s něma dělal? Co tady je? No tak já nevím, tak mám je oba dva jako teda pichnout, vole. Protože... Tady tento je, vole, úplně jalovej. Zbuk, zbuk, obrázo, vole. Tady toto ti vezmu. Máš aj baťoch, ne? Tak. Takže to je vyřešený a tam je borec s baterkou. Jo. Jeden, druhej. No nic, já se musím snažit co nejméně teda samozřejmě bouchat. Mým úkolem je jenom projít, jo? Tak. Tady. Ty vole, co to si děláš? Prdel, že tady je taková cestička. Potichu, Artiome. Tak, toto, dobrý. A tady ale se někam dostanu. Jo, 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 jo. Dostanu se semka. Toto očmiknu. Ty bláho. No tak to jsem teda... To jsem zvědavej, kam se dostanu. Tady nikdo, tady nikdo. Rychle, rychle. OK. Ježišmarja, tady jsou další, vole. Ježiš, tam je taky. Ježišmarja. Utíkej, utíkej, Artiomku, protože on jde sem. Tak jediný, co bych s ním mohl udělat, je, že bych ho mohl ty vole plesknout přes hlavu. Jo, takhle. Počkej, tady je jeden v autobuse. Tak tady je jeden v autobuse. Tak pojď, kamaráde. Co máš? Ale ty máš něco zajímavého. Tak toto zhasni. Toto chci. A jdu tady zpátky teda. Teďka si podám tady tohoto. Tak, ty vole, teďka si mě trošku dostal, já jsem myslel, že si se mnou začneš povídat. Naštěstí z toho, vole, pochopil, že to by nikam nevedlo. Já se potřebuju určitě dostat nahoru, na tu věžičku. No to bude ještě zajímavý. Nebo musím, já se tam chci dostat, že jo? Protože tam určitě něco bude.
Jo, to seš ty jako. Toto vezmu. Kam ty půjdeš, ty kozí hlavo? Tady něco dole, čověče. Co tady je? Doufám, že jsem se moc neprozradil tím, že jsem do těch dveří kopl. No, něco tady bylo, ale že bych z toho byl u vytržení, to asi ne, ty bla... Hele, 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 hele! Co to je? Počkej, tak to vyměním. Mám to něční vidění a... Ty bláho, teď jsem si myslel, že tady někdo svítí. Nesvítí. Tak jo, takže mám noční vidění a vypadá to, že mám náboje, nebo náboje, šípy, víc šípů tam můžu mít. Tak to je dobrý. A teďka co? Zasni to, já jsem si myslel, teď jsem se bál, že mě viděl, ale neviděl. OK. Tady je ten žebřík, ty bláho. Tady je ten žebřík. Tak, tu ves nahoru, Artěmku. Úplně potichu, o tě nikdo nevidí a doufám, že tady... Ty vole, no, jako... Jo. Ty vole, tady je borec. Aha, to je totiž takhle. Mhm. To je totiž ještě vejš. Aha. Tady to je. Jo. Dobře. Myslíš, že tam... Myslíš, že tam někdo nahoře je ještě? Dál. No jako zpívá se tady, ale... Já... Počkej, počkej. Toto zasni. Tak jo, je tady někdo nebo není, vole? To nevypadá. Jo, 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 ty, to není tak jednoduchý. Jedu, dobrý. OK. Takže zdá se, že jsem se... To je co zas, ty vole? Co si děláš prdel? Kurňa. Zaber. Ježišmarja, to je co tady za svíni? Takže tady jsou nějací medvědi, jo? Tak, já si teda zajedu podívat semka si. Výborný, v obchod. V obchod. A zdá se, že... Podívám se na mapu, kde jsem. No, dobrý. Tak to jsem teda moc daleko... A hele, hele, tam je světýlko.
utíkej tady. Jak se tady dostanu nahoru? Toto je určitě pro mě připravená. To je nějaká lovecká ta... Vylez nahoru, Artěmku. Jo, to je lovecká chatička. To jsem to dobře typl. Jo. Ukáž, kde jsou. Jo, dívej se, prasata. Já nevím, co to tady ještě za svinuchy. OK. Takže myslím si, že jsme se někam posunuli. Takže tady určitě můžeme udělat konec tady té kapitoly, té epizody. Ježišmarja, to co tady vysíky, jo. Aha. OK, takže tady uděláme konec té epizody, doufám, že se vám to líbilo. Prostředí se kompletně změnilo, změnili se koukám i nepřátelé, jednak jsou to tam ti pionýři a jednak teda vidím, že to byl medvěd a jsou to tady nějaký hyeny nebo něco. Takže uvidíme, jak to bude pokračovat dál, nicméně naším cílem je teda zachránit toho Aljošu. Zjistit, co se stalo s Aljošou, tak na to se podíváme v další epizodě. Děkuji za sledování, like potěší a budu se těšit příště. Čau.